Takže ahoj, já vás vítám na tomto kanále, kde zase budeme hrát Bed Wars na Jartexu. Tentokrát jsem tu sám a rád bych vám ukázal dva nové itemy. Jeden je tu už trošku díl a ten druhý, tak tu je opravdu jenom chvilku. Tak, super, ničím nám postavu, tak to snad nevadí. Takže, jeden z těch itemů najdete tady v utility a stojí jde Emerald do Bridge. Jestli hrajete na Hypixelu, tak to určitě znáte, protože on tam je, podle mě už dost dlouho. Ale na Jartexu byl přidán teďko nedávno. A druhý item, tak je ještě tady v Rotation item. A je to tady ten Ice Bridge. Hned si ukážeme, co dělají. Jenom tady byl ještě jeden item, co jsem vám chtěl ukázat jako dodatečně, ale oni ho odstranili. Byl to Blaze Rod. A proč ho odstranil, to nevím. Tak kdyby někdo věděl, může to dát vědět. Tak. Bridgek. Dělá to, co čekáte. Prostě letí a tam, kde letí, tak tam staví. Simple. Potom tady máte Ice Bridge, který prostě staví cestu, ale pozor, ta cesta za chvilku zmizí. Jde nějak zničit, prostě po chvilce sama zmizí, jo. Tak a už mizí. Takže když se mi podaří zabít tady toho typečka, který má dosti dobrý meč. A vy si říkáte, že ten Ice Bridge vlastně není tak dobrý, jako stojí to sice 5 goldů, ale to po chvilce zmizí, tak je to jako taková trošku blbost prostě. Jednou přeběhnu, ale to, má to využití hodně velký. Třeba vemte si, jo? Nevadí já stavět, nebo se úplně křiví, nebo prostě nešli jste 5 goldů, dáte tohle a jdete a takhle prostě spamujete bloky pod sebe. A teda postavili jste prostě cestu. A takhle to můžete dělat, akorát ještě rychle, že to budete prostě skákat, sprintovat, jo. Já jsem tady chtěl postavit most, tak jsem prostě sprintoval a neskákal, jo. Má to, jako za mě je to jako dost dobrý, já to, že to stojí jenom blbých, jo, kolik, 5 goldů. Myslím, že to je hodně dobrý item, skoro až OP. Protože ten Bridge Egg přece jenom stojí 1 emerald. Je to cena jako jump boostu. A to jako jestli někdo chce utrácet, tak asi jo. Do endgameu určitě je to lepší, ale v takovém tom midgameu nebo z začátku hry, tak určitě ten Ice Bridge, nebo jak se to je? Ice Bridge, tak je o dost lepší. Ale teď zkusím koupit a zkusím někoho pushnout, abych vám to zkusil nějak taky líp ukázat. Tak, máme ho. A zde krásně zelený, tak to se mi úplně nelíbí, protože do výšky to stavět nejde. Super. Ale tak aspoň, že jsme ho zabili a máme další Ice Bridge. Takže do výšky nejde stavět, prostě staví jenom opravdu jenom takhle. Sakra, tak to se úplně jako nepovedlo, jo. Ale to nevadí. Já doufám, že jsem vám aspoň takhle nějak dokázal ukázat, jak ty itemy fungujou. Takže snad vám to stačilo, nevím, proč se mi načítá screen, to se mě to štve. To je jedno. A ještě jedna taková věc. Tady u toho, kde si nastavujete, kde co máte, abyste si to mohli koupit, třeba asi určitě jsem tam jednou ten Bridge Egg, protože mi to přijde jako dost dobrá věc. Tak tady ten Ice Bridge, protože on je to tady ještě ten Rotation, nebo jak se to jmenovalo, Rotation itemy, tak ty tu nejsou, takže si to nemůžete dát do tohle loadoutu. Je to takový jako špatný, ale tak
Holci s tím musíme vystačit. A ještě tady nakonec otevřeme jeden lootbox, kde nám určitě nepadne explosive gadget, protože bych byl trošku naštvaný. A padne nám... No, tak nic, no, jsem to říkal. Tak, jestli se vám tohle video líbilo, tak můžete určitě dát like, odběr a já se s váma loučím a čau.